Vítám vás u nového videjka, vítám vás tady zase já, ahojky. U dnešního videa se podíváme, co jsem vyrobil já z keramiky, I love it prostě. Vyrobil jsem docela už dost věcí, chodím tam od září, jo, 13. listopadu. A vyrobil jsem všechny výrobky, které vám teď postupně jdeme ukázat, takže vydržte minutku. Tak, tady si nabijeme vodíčky. Jedno první výrobek. Takže začneme mým prvním výrobkem. Můj první výrobek byla tahle nádherná hezká vázička. Nádhera. Vidíte, to je pěkný. Jenom můžu dát SRM, protože kdo jste viděl minulý vlog, tak víte, no prostě, co se mi stalo. A já dělám SRM vždycky základně jenom levou rukou, ale teď to zkusíme pravou, než nevidou. Takže můj džbánek. Pak jako druhý byl sněhulák. Sněhuláček. Který nemá jednu ruku, protože někdo ulomil, já jsem to nebyl, no, bych řekl. Už mi došel bez jedné ruky prostě. Jo. Pak jsem dělal to nejhorší. Pak jsem tady dělal nějakého anděla, nebo co to je, protože nás to jako... I'm stupid. Napište mi do komentářů, co si myslíte, že to je. Ne, vypadá to jako anděl. Měl to být anděl, nemá oči, nemá nic. Takže mi napište, co si myslíte, že to vypadá. Klidně mi napište, že to je odporný. Já nevím, proč to tady mám, protože já jsem to chtěla vyhodit. Prostě rodiče řekli, že to tady mít musím. Tak, teď vám ukážu to, co jsem... Tohle jsem lidičkové, já nevyrobil, to vyrobila moje kamarádka, mojí babičce k narozeninám. Tohle nádherný, co na to říkáte? Pěkný, že jo, tak já to tam jdu zase dát, protože potom se hodně bojím, jako, to už na tu keramiku chodí třeba 5 let. Takže, tady to tam uklidíme. Sněhuláka, dělíčko dám to dozadu, protože ten je odporný. Džbánek. Sněhulák, co není, typněte, co to je. Je to Minecrafták, je to pan Minecrafták, který prostě vypadá jako hezky. Takže tak, no, takže to je náš Minecrafták. Teď vám ukážu moji dýně jednu. To je pěkná, co Neničko? To je pěkná dýnička. Dýně. A druhá dýně. Jo, neřešte, proč vypadá takhle, třeba zvenku je nádherná. A to je hlavní. Takže, to by bylo všechno, ale ještě, že to chcete vidět, tak. Dřív jsem jako ve školce jsem taky chodil na keramiku, tak to jsem dělal tohle. Teď můžu čekat takovouhle misku. No, to už ale bylo třeba před 5 rokama. Ne, počkejte, já vám spočítám přesně. 6 lety to bylo. Já se nedostanu do té skříně, protože tady máme věnec. Momento, amigos, moji miláčci. Tak, já jsem taky šikovnej. Takže, co jsem vyrobil potom? Já. Ono to tady není. Jo, ono tady, aha, ono jako kamenné poličky. Psík. No to je jedno, takže. Tady mluvit. Tady to jsem vyrobil. Neřešte, já nevím, co to je. Takovýhle nádherný stromeček jsem vyrobil, jako. Jo, to je pěkný. Velmi bylo. Tak tady ten strom takhle. Takže